Zdar, ahoj, já vás vítám u další pedny a pereme skrčak všive. Zkusíme to tady za dvojáka. Sázku nechám 40, uvidíme, co to bude dělat. Ještě tuhle tu bedu jsem tuším ani nehel. Za nějakou vyšší částku, takže to zkusíme takhle. Já se to předvede. Pojďte. Nic. Ten je. Tohle 4 kolka. Pěkně. 10x. Dávej šašky. Tak. Pojď už. Pečo fuč. Dvě. Pojďte, žalíci, kde jste? No ty já se nedává tu vůbec nic. Teď? Kolik? Ne. Pojď něco na to. Jedno plátínko, nebylo by. A tyhle dva. Ty čokové vůbec nechodí. Tak ta nám dává kapky. Tak pojď už. No, yes. 760. Český lek. Cože? Wow. Máme vyhýra. Tak co to je? Kolik za 5 čestů? Další karty. 240. Wow. 280 jsem pálí. Tak to jo, tak to byla sakra. Opět dupě. Za co za hvězdy? 1280. Masakra. Takhle K4. K5. Nechápu peč. To nevadí. Když to napsalo. Pěkný. 306. Pohra desítku. Jako sedmička plus. Zkusíme ještě talíř. Asi za páďo. Nechám za 40. Uvidíme. A ještě žoliky. Škoda.
nedává nic. Ok, jde mi za 20. Pojď. Dvakrát bych vyjel, po třetí, že by, nějaký za 20. Nemáš tam nějaký. To ani boh. Pojď. Tak zázemně to chodí. To tam zůstala vysvětla sedma. Ne. Tři sedmi nic. Ale já to teďka zvednu, ještě to zkusím za jeden talíř. A máme boje plus. Takže takhle. A teď dále. Vec si zpátky na 9, OK. Škoda. Máme další bílý, třetí. Epic Man, čtvrtý stack, sedíš to kolik dobré, za 2,6. Za 2,9. Za 2,6. Masaka. Cože? To je tím, že je po vejplatách. Že pehel. Nechám to takhle. Máme tam desítku z dvojáka. To se říká jasná práce. 10 spinů. Tak pojď. Pojď něco ještě. Yes, více. 920. A ještě zkusím za ten talíř. Že ho holka nabídla. Wow. Škoda, že to není celý. 4 pilka. Tak pojď. Kde se to ček, holka. Yes. Kolik. Okej. Okay. Ty žalík to dvojnásobuje. Chápu, škoda ty vole. Ty sedmi úplně utekly jako brutál. Kartičky, pěkně. Slen, žolí
klikem, proto šedé. A škoda. Tak pojď, já tě dám za víc. Jsem do 11. Jsem 6 poteček za kilo. Na pesáka. Pojď. Dalej. Neplatí, ne? Teo. Pojď. No nic, nevadí, každopádně zkusil jsem to. Dneska 9+, určitě jste nechápal, čáka, odběr, mějte se. Ahoj.